Moje postava se jmenuje Vladko. Ty vole. Nazdar, Vladko. Kde pak jsou mi prachy? Je to městný gangster, městný king po světě. Spíháš dolů, tuší, že tady něco neštimuje. Tam na pelechu sedí jenom pes a čumí. Další záběr my si uděláme zevnitř. Jak tak odvíráš ty dveře a tam už se válí ty mrtvoly dvě. To je vlastně všechno. Dobré. A vlastně v tom spočívá celá moja postava, že má takto nakeru a vyzerám prostě a nebezpečně. Někdy fakt to stačí, úplně netreba se namáhat. Často jsem hral takýchto nebezpečných mužov, alebo mužov po světě, a hral jsem to nějakým způsobem navážno. A když jsem se viděl, tak jakože sám jsem sebe působil nebezpečně a chcel jsem to nějak ozvláštnit, tak Ondra druhá mi to schválil. Chcete to víc omastit, Vladečku? Děkuji, takhle je to akorát. Lenže keď jsem točil první den, tak tam jsem mal jednu vetu. A potom ma to dobehlo, protože dneska jsem točil celý monolog. A nemám zrovna chuť, aby s mýma koulema mi obchodní partneři hrali kulebr. Kokote! Tam radši přinesu ty tvoje. Píču si! Kde vlastně jsem nemohl ustoupit a tým hlasem jsem to musel takto zahrať. To znamená, že celkom to na hlasivkách aj cítím! Kterou koulí se asi začíná, co? Do večera to tady máte. Všecko. Přísahám.